Měl jsem jídelníček, začal jsem se víc hejbat. Pokud jsou nějaké činnosti, které normálně děláte, najednou pro vás těžší nebo cítíte pořád únavu, ztratili jste chuť k jídlu, zajděte si k doktorovi nebo si nechte udělat test. Stojí to za to. To byste stejně nepochopili. Tak pěkně od začátku. Co jako od začátku? Pánové, ta pravá sranda začíná, když nasedneš na bejka. To jako na ještěrku? Přesně tak. Tenhle Volkswagen rovných 8 000. Řidičák! Já ti to říkal. Flexi, životní pojištění od Kooperativy. Pro jistotu. Jenom to nejlepší a nejkvalitnější. No, s ním. Kam jdete? Что ты, иди нахрен? Что такое? Давай трусы снимай. Трусы снимай! Трусы, сказал, не сюда! Окей? Окей. Помочь! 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 Помочь!